Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Sice moc nereaguju, ale vše sleduju. Je název výstavy z cyklu West Point. Združuje díla od 5 autorů a je k vidění v galerii u Bílého jednorožce v Klatovech. Expozice byla za přítomnosti mnoha návštěvníků slavnostně otevřena poslední lednový pátek. Výstava, kterou budeme v místní galerii prezentovat přibližně 2 měsíce, je další částí nebo pokračováním projektu West Point. West Point se vztahuje k plzeňskému neboli západočeskému regionu. Myslím, že zde na této výstavě právě můžete vidět rozličnost a velké spektrum toho, jak se dá s prostorem galerijním pracovat, ale nejedná se v těch věcech vlastně jenom o galerijní prostor, je to prostor virtuální, anebo prostor exteriéru nějakého environmentu. Opravdu ty témata jsou široký. Já bych tady rád představil teda autory tak jako pořadě Roman Štětina, Michal Pustějovský, Tomáš Moravec, Matěj Al-Ali a Viktor Takáč. Autoři provedli přítomné hosty výstavou a představili svá díla. Hodně pracuju se zvukem a tahle ta věc, byť to tak nevypadá, tak vlastně se zvukem velmi souvisí, protože mě inspiruje jako vizualita zvuku, vůbec jako vizuálno, který je se zvukem nějak spojený. Dneska divák by neměl být jenom divákem něčeho, co definuje ten autor, a měl by sám v tom participovat. Že tady je nějaká skutečnost, která se tady děje při tom stroji. Ale potom, vy ovládáte video, které se stalo už předtím, už kdysi. Jo, už jde dopředu, rozhodná pak dozadu. Je to jako vlastně side effect, jak stala se tady do toho prostoru, že vlastně výška tady toho stropu definuje tu konstrukci pod tím, takže je to vlastně vystavěný přibližně podle toho kivu, toho kivadla nebo nějakého vlastně atraktoru. Toto dílo se vlastně, to se jmenuje Oblivion, což vlastně v překladu znamená jako bezvědomí nebo podvědomí. A nějakým způsobem si v něm, jako jak má značeno tou interaktivní formou, vlastně jako hraju s nějakým jako mechanismem předávání příběhu, který je vlastně jako vyprávěný nelineárním způsobem. Já když vlastně se rozpomenu, tak já jsem v tomhle tom prostoru, kde jsme teď vystavoval před necelými 8 lety, o hrbu se mi to nedá zmínit, že jsem tady nemohl být na vernisáži, protože se mi ten den narodil syn, tak si to rád tak nějak jako mentálně připomenu. Mám tady kořeny, mám tady tetu, která je platovačka, moje maminka se tady narodila. Že se nacházíte v jedné místnosti a máte nějakou věc, kterou třeba úplně chápete. Pak se dostanete do druhé místnosti a tam máte zase věc, kterou nechápete. A ono je to legrační v tom, nebo že ono takhle všechno funguje, že vy dneska vidíte spoustu obrazů, který vidíte jasně danou věc, která je pro vás úžasná, skvělá, nebo vám něco sděluje. Ale ono to, ten důvod, proč vám ukazuje někdo určitý typ věci, nebo produktu, nebo čehokoliv, má jako jiný důvod, než to, že to chcete, nebo že to pro vás jako skvělá věc. Zajeli jsme tam v nějakém opuštěném domě na Poutní hlavnu, kde jsem jako během jednoho dne jsem jako vytvořil instalaci tohoto typu a naprogramoval jsem ji vlastně stejným způsobem a vlastně tahle věc je to vlastně hodně o kombinatorice, je to o střídání nějakých kombinatorických stavů. Výstava, jak svým názvem napovídá, tak vybízí účastníky nebo návštěvníky výstavy k tomu, aby se nějakým aktivním způsobem zapojili a ta díla vlastně vyzkoušeli nebo uvedli do nějakého provozu, protože ač společným jmenovatelem všech těch děl může být nějaká práce s virtuální nebo digitální realitou, tak ty způsoby, jakým ji autoři zpracovávají, jsou často založeny na nějakých klasických materiálech a mechanických principech. Doprovodný program k výstavě bude 1.3. přednáška Viktora Takáče, který nám představí svoji tvorbu a s tím bude spojen také křest katalogu k výstavě a potom bude navazovat 15.3. přednáška Tomáše Moravce a Matěje Al-Aliho s názvem Práce, nepráce. Regionální televize Film Pro.
Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Filmpro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Filmpro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.